Jdeme do hry, ale nakonec jsem se rozhodl, že budu spíš točit jenom, ale můžu si tak povídat nějaký věci. Točit, jo? No, spíš jo. Se týmka to zabilo, vole, ještě ani ta hra nezačala, on byl mrtvej, vole. A na to jsem hrůz? No. Dobrý, hurá. Jsem tady prostě v jednom kuse pod nějakým útokem, nějaký... milionářů, vole. Mám dvě, hurá. Ty. A nějaký Ty bys celé, tak ho nevidíš vůbec? Ne? Já myslím, že máš přes celou obrazovku. Ne. A tak to je dobrý, ne, když ho nevidíš. No nevím, je to takový... Takový to dobrý, ale není. To je to dobrý. Jo, ty musel, jo. Infinity Parallel. Já jsem šašek. Čo, kdo má damage, vole? Ale bože, vole, půjď bude vstát, vole. No, já jsem šašek. Co? Ta portrétka se vysadku docela hodí, jo. Nevíš, ohej, nevidíš, neslyšíš zvuky, ká. A nevím, jestli, ještě nevím s tím ohněm. Schválně, hitnu do něho. A už vidím oheň. Tupě jináčí, vole, básky, že jsem s tím ohněm. Toto je, vole, nějaký playboy karty, to si dovoluje dávat takový jiný do Minecraftu. Oj! Jste zahý, ty vole. Co to bude stát, vole? Kámo, ono bude blatant, je bytí. Nebo já to stát zase tak moc ku podivu, dobrý no. No, kolik to bude stát, Jiro? Zase tak moc ne právě. Ale mě tady na začátku zdrhal, vole, takže já jdu do něj. Tak nehraje legit. Hraje legit, točí se mu hlavička. Haha, to rozbude, no. Dobrá kilo, Rono, dobře jsem točil hlavička. Pičák. No neúplně za bordrem, no, tak to nevyřízené, tak nějak. Ne, no. Taky si myslím, Miro. To rodí úplně kam jinam, vole. Daddy issues. Vole, co to je? Co mi je? Struhám, struhám se, Jiro. Tím ho namyslím. Dobrý, mám ho. Pluháš Seir? No, je to Gouda.
Dívám na mysli cash, mysli peníze, ty moulo. Neměl? Neměl. Jsem chtěl, aby to odbouchlo, ale to se mi úplně nepovedlo. Aha, on už může jít tak. Paráda. Paráda.